Vítáme vás v dnešním A-podcastu. Dnes je mým hostem Martin Waldauf. Martin působí v PKF Apogeo od roku 2022 a je zodpovědný za celou společnost PKF Apogeo Advisory. Za její vedení, rozvoj vztahu s klienty, budování dobrého jména a nastavení úrovně kvality nabízených služeb. Děkuji Martine, že si přijal mé pozvání do A-podcastu. Ahoj, děkuji za pozvání. Martine, čím konkrétně se v PKF Apogeo Advisory zabýváte? Můžeš nám popsat, co je konkrétně tvojí náplní práce? Mojí náplní práce je v podstatě odpovědnost za celou společnost. To znamená kontrola výstupů, ale schání klientů, celkový business development, a víceméně schání nových zaměstnanců nebo nových spolupracovníků. No a samozřejmě kontrola nějaké kvality výstupu, která od nás samozřejmě odchází. PKF a POGO Advisory se věnuje několika oblastem. První a asi nejzásadnější, to, co řešíme, řekněme, denu denně, jsou forenzní audity. Je to něco, co zkoumá stav společnosti nebo jednání nebo chování, řekněme, třeba vedoucích představitelů, Ať už historicky nebo v současnosti, a posuzujeme stav víceméně toho jednání a právního stavu věcí, nebo ekonomického stavu věcí, ekonomické výhodnosti pro společnost a tak dále. Snažíme se víceméně poukázat na cokoliv, co může nějakým způsobem, ať už pozitivně nebo negativně, tu společnost ovlivnit, třeba risk management s tím související, a doporučit řešení, která by mohly tu společnost posunout ještě výše nebo dál v tom svém snažení. Druhou oblastí jsou veřejné zakázky, kde se snažíme firmám radit vůbec s nastavením jako takovým, pokud jsou veřejný zadavatel, jakým způsobem by měli podle zákona postupovat, jakým způsobem si stanovit interní předpisy, jakým způsobem nastavit třeba i smluvní dokumentaci anebo zadávací dokumentaci, která s těmi veřejnými zakázkami souvisí. Dále děláme administraci veřejných zakázek, kdy vlastně toho zadavatele jako takového provedeme celým tím výběrovým řízením, tím druhým zadávacího řízení, který vlastně zvolil a který potřebuje na základě toho pořídit ať už službu dodávku a tak dále. Poslední je ESG a compliance nazváno, je to taková sběrná, řekněme, oblast, kde se dá najít spousta věcí. Jsou to systémy, které nějakým způsobem zkvalitňují firmní kulturu nebo obecně zužují odpovědnost té firmy, nastavují další a další vnitřní předpisy, nastavují smluvní třeba i vzory, nastavují něco, pro, co je pro tu společnost pak nějaký způsobem jednoduché pro fungování a kvalitní a správné fungování, protože zase každá z těch entit může mít trošku jiné zákonné povinnosti, co a jak přesně dělat. No a jako poslední je samozřejmě ESG, to znamená nastavování a měření, určení strategií a nastavování reportingu, to, co je víceméně, tak jakoby nejvíce začne dopadat už postupem času, propadává dál a dál na menší a menší společnosti. Bude to, řekněme, každodenní chleba už dnešního fungování společnosti, jako takové. Proč jsi tento obor vybral a co tě na této oblasti nejvíce zaujalo? Nejvíce to asi bude týkat toho forenzního auditu, protože ono to skutečně jako všechno dohromady, jsou to spojené nádoby. Je to něco, je to v podstatě svým způsobem detektivní činnost. Není to to hlavní, ale je to jedna, jedna z věcí, kdy skutečně se snažíte najít, jakým způsobem a co, kdo, chtěl udělat nebo dělá, poškozuje nebo nepoškozuje, nebo co by třeba mohl dělat lépe a tak dále. Je to něco, co, co, vám tu náplň dává vždycky jinak. Je to, u každé společnosti to může být jiné. Třeba u těch veřejných zakázek jsou trendy, které se vyskytují v podstatě běžně, to, jakým způsobem se u veřejných zadavatelů zadávají veřejné zakázky a jsou s nimi, řekněme, problémy, se skutečně jako opakuje. Jo? Opakuje se hodnota veřejných zakázek vždycky v blízkosti limitů pro jednodušší postup, pro menší jakoby požadavky na toho zadavatele a tak dále a tak dále. Čili je zajímavé vždycky přijít na to, řekněme zjednodušeně, jak to dělají. Je důležité sledovat ve tvém oboru novinky a jak se ty sám, anebo jak se i vaši kolegové vzdělávají? Určitě je, ale pro nás nejlepším učitelem je, si myslím, právě ten klient, respektive ta různorodost těch stavů, která víceméně je u těch společností tím, že doděláme jeden audit, přijdeme do druhého, kde je to prostě zase jinak, kde zase musíme ověřovat jiné a jiné víceméně stavy nebo zjištění. Samozřejmě musíme se dívat na aktualizace zákonů, na legislativu, na nové trendy a tak dále. To už postupujeme, ať už víceméně brainstormingem v rámci naší kanceláře, ale i od kolegů, kdy se setkáváme jednou za čas u příjemnějších, řekněme, povinností než je práce a samozřejmě z dalších klasických zdrojů které jsou veřejně dostupné? Aktuálně máš kolem sebe menší tým lidí. Jak práce v týmu podle tebe probíhá? Máte předem úkoly rozdělené? Případně jak ty sám se účastníš týmové spolupráce? Je to tak, ten tým je spíše v tuto chvíli menší. Já jsem měl hrozné štěstí na kolegy, kdy skutečně svou kvalitou převyšují, řekněme, běžný standard, by se dalo říct. Samozřejmě přijímáme nové a nové kolegy, učíme, snažíme se učit a rovnou zapojovat do té každodenní práce, s tím, že právě těch zkušenejších kolegů nabírají významné zkušenosti a jenom čas je posune na, ten, na tu úroveň, která pro nás bude absolutně dostačující a bude znamenat, že se dál a dál budeme rozšiřovat, možná i v nabídce služeb, ale především kvalitě a v množství té práce, kterou odvádíme, nebo bychom chtěli rádi odvádět. Samozřejmě té práce v tuto chvíli je víc a víc a dostáváme se do situace, kdy toho je, může být návalově třeba více. Už jenom proto, že se snažíme uspět veřejných zakázek, kde samozřejmě nikdy nemůžeme vědět, kdy a jak, co bude vypsáno, kde, kdy může, víceméně vyhrajeme tu veřejnou zakázku, takže může dojít skutečně k situaci, kdy jich je třeba víc najednou, ale snažíme se, co síle stačí, plnit to v nejvyšší kvalitě, která je vůbec možná. Ty jsi teď zmínil, že se tvůj tým rozšiřuje, jaké jakékoliv kolegy momentálně hledáš a co by si poradil zájemcům o práci v tvé oblasti? Jsou to především kvalitní právníci, kteří případně mají i přesah do ekonomiky, i takový skutečně na trhu jsou a je to něco, co je pro nás vlastně ideálním zbožím takzvaně, ale jsou to i další potenciální kolegové, kteří například se zajímají o ESG, což je víceméně obor samostatně sám pro sebe. Je to trošku něco jiného, i tím vzděláním je to víceméně s právem nějak nesouvisející kolega. O to zajímavější potom je to celkové složení týmu a ta nálada, kdy skutečně ty znalosti jsou různorodé a můžeme se všichni vzájemně významně obohacovat. Jaká byla tvoje největší pracovní výzva v PKF Apogeu a jak jsi ji překonal? Ta výzva byla jednoduchá. Já jsem přišel z jiného sektoru, nebylo to soukromí. Ještě dodnes si pamatuju, jak jsem seděl u stolu a plánoval jsem, co a jak vlastně klientům nabídnout, v jakém rozsahu, víceméně i za kolik. Pro mě to bylo úplně něco nového. A nevěděl jsem, jak rychle to vlastně může přijít, jak rychle je správně, aby ta práce chodila a byla plněna a tak dále. A tak dále. Takže jsem vlastně dělal, co jsem mohl. Stačila mi k tomu židle a počítač. No a uplynulo vlastně už pár let teď a myslím si, že. Jsme se vrili do povědomí klientů kvalitou, správnou kvalitou, rozsahem služeb a jsme schopni nabízet toho víc a víc, a ty klienti se k nám vracejí. Takže já si myslím, že jsme vlastně uspěli a samozřejmě to bylo těžké na začátku, protože to bylo skutečně krok do úplně neznámého. Na druhou stranu, dnešní optikou bych do toho šel znova a znova a baví mě to víc než to, co jsem dělal předtím. Martine, poslední moje otázka se týká tvého osobnějšího života, co ty a tvůj work-life balance. Já o tobě vím, že rád trávíš čas se svou rodinou a trénuješ žákně ve softballu v SK Jords z Praha. Jak se k trénování dostal? No, je to pravda. Když bych úplně začal tu rodinou, mám tři děti a je to skutečně, je pořád co řešit a co dělat. Ba co víc, teď jsme se udělali takové rodinné rozhodnutí, že pravděpodobně od začátku příštího měsíce si navíc ještě pořídíme pejska. Což pravděpodobně bude vnímáno asi jako další člen rodiny, takže si myslím, že zaměření už bude jednoznačné a všechno s námi bude dělat dohromady. No a když bych pokračoval k tomu sportu, je to pravda, začal jsem víceméně teď je to zhruba rok, kdy trénu žákyně v softballu, v SK je to něco, čeho jsem se bál, protože dřív jsem ten sport hrál na nějaké úrovni, měl jsem ho nebo mám ho hrozně rád a když přistoupím k těm mladým tvářím, který opravdu začínají s tím, hrozně se bojí člověk, aby neudělal chybu, aby je buď nesvedl z cestí, že, že oni Tou cestou nepůjdou, že si vyberou jinou jenom z důvodu toho, že třeba ten trenér jakoby, není to pravý ořechový. No a nebo špatnou radou nebo špatnými návyky, které můžou ovlivnit pak celkovou jakoby, vyzrálost toho sportovce v tom odvětví. A, a samozřejmě je to hrozná zodpovědnost, která mnohdy je na stejné úrovni jako odevzdání mnoha milionového auditu ať to samozřejmě vedle sebe působí neporovnatelně. Uvidíme, snad se to bude všechno dohromady dál dařit. Já bych určitě chtěl zachovat nějakou normální míru toho, jak pracovat, tak samozřejmě i třeba předávat zkušenosti právě v tomhle sportu. Vrátili jsme se teď nedávno z neoficiálního mistrovství Evropy, kde jsme skončili na čtvrtém místě a já si myslím, že možná, že ty kroky vedou správným směrem, tak snad to bude jenom dál a dál. Tak to gratuluji. Martin, já ti moc děkuji, že si přijal naše pozvání do A-podcastu a, a přeju ti, ať se ti daří nejenom v pracovním, ale i v osobním životě. Děkuji moc.